Skok daleký z místa. Cvičí se tady v tomto prostoru. Odraz je před tou páskou, co je na zemi, dopad je za tu gumičku, což je v tuhle chvíli, co je na žiněnce, což je v tuhle chvíli limit pro muže první věková kategorie 182 cm, druhá kategorie 173, ženy první kategorie 144 cm, druhá kategorie 134 cm. Já tu gumičku pak budu posouvat, takže každý z vás bude vidět, kam až má doletět, aby splnil ten limit. Máte tady dva pokusy, ty pokusy skáčete hned za sebou, je to bez nějaké povolové techniky, samozřejmě se počítá ten lepší z pokusu. K tomu provedení, jak jsem říkal, že odraz je před tou páskou, pokud se postavíte tímhletím způsobem, vidíte, ten přešlap tam v tuhle chvíli není. Ale pak se odrazíte, zhoupnete se přes ty špičky a dotknete se té pásky. Takže vám doporučuji nechat si tam 1 cm rezervu. Metodice, ten si popsán tak, že postoje na šíři ramen, do mírných pokrčení dolních končetin, s mírným nákolem trupu, švihem paží, odrážíte se z obou končetin najednou. Při dopadu ta stopa v té žíněnce je vidět, takže v tom pohybu klidně pokračujte dál nebo zůstaňte stát na místě. Je to jako při skoku dalekém, pokud dopadnete, přepadnete dozadu, budu odečítat poslední dotek vašeho těla k té odrazové čáře. Žádný kotoulet, ani salto, opravdu dopad na nohy.